protože vás je tady tolik, jsem si to užil, aby přece jenom ta odpověď zazněla na těch pár základních otázek, které se nejvíc objevují. Nové procesory. Spekulovalo se a byly různé zprávy o tom, že vlastně nové procesory, které budou vznikat, nové procesové rady, nebudou podporovat Windows 7. Já vím, že to není přímo jako strašně důležité pro toho koncového uživatele, ale pro většinu firem. Malých nebo velkých, ty sandwičky samozřejmě budou nějakou dobu ještě s námi. Mají na opravdu založenou celou infrastrukturu. Je to tak, že v tuto chvíli ta situace je taková, že když to převedu na chipsetový sady, to, co se v tuto chvíli na tom trhu prodává, jsou to procesory počítače primárně s chipsetem Cyber. To je aktuální sada, která už tady s námi je téměř rok, na kterou do budoucna budou Windows 7 fungovat. Určitě aspoň do nějakého konce roku nebo do roku 2018, ale i pak dále do roku 2018 ty sandwičky budou plně vycházet nějaké kritické aplikace, bezpečnostní věci a tak dále. Teď někdy během roku, do konce roku a vlastně během příštího roku se budou objevovat vlastně nová vlastně sada od Intelu, která se jmenuje Kaby Lake. Kaby Lake již bude podporovat pouze Windows 10. Oficiální podpora od Microsoftu, když si koupíte nové zařízení z Kaby Lake, bude pouze na Windows 10. To je důležitá věc, že tady se je to primárně toho firmního sektoru, protože samozřejmě také firmy řeší, kdy budu nakupovat počítače, jak dlouho jim vydrží, jak si budu pracovat s tou. Takže to je věc, která se může tady jenom přesně, že s novým procesorem ty desítky budou daleko víc vytržovat toho systému, se počítat, jako by nebudou zpětně. Neříkám, že technicky nebudou nainstalovat, určitě budou už oficiálně podporovány. A to je, kterou jsem chtěl zmínit. Vy se ptáte, jak získat ještě teďka Windows 10 o tom, co skončil ten upgrade zdarma. Upgrade zdarma opravdu 29. července skončil. Jak pro firmy, tak zákazníci, řad domácností. To znamená, vy jste tady v celém programu většina testujete Windows, ale budete moct vždycky tu nejnovější verzi Windows, budete si to znamená instalovat a nějakou dobu používat. Budete si to s vámi vlastně využívat. Existuje možnost jako pro toho koncového uživatele ty desítky, ale zdarma na počítač. Pokud máte legální sandwičky nebo legální rozpočet. Je to speciální možnost pro lidi, které potřebují některé speciální funkce Windows. Potřebují loop, potřebují nějaký čtený text, potřebují to lidi, kteří prostě mají nějaké určité omezení závodní a v tu chvíli potřebují využívat speciální. Pro ty existuje stránka na webu, kde se dá projít upgradeovací procesem a vlastně získat tu licenci Windows starší. Takže tahle možnost je, to tady vám, to palužu, pokud mají dáno něco, potřebují řešit, používat speciální. To znamená, není to rozhodně pro firmy, není to se upgradeovali 3 počítače domácnosti, ale pokud někdo to využívá, dá se stále. Jinak samozřejmě ten model pro lidi je stejný. To znamená, desítky získáte z nákupem nového počítače, můžete si koupit krabici, můžete si koupit elektronickou licenci, ti z vás, kteří se firmy si v tom samozřejmě můžou být licenční program, upgradey. To je důležitější, ale ty možnosti jsou vyvěděly se, jak zásadně ten obchodní model proti sandwičkám osvědčovat. To je otázka, která je objevuje se všude. Vypadá, že Windows je posledním operačním systémem Microsoft. Ta odpověď je velmi jednoduchá. Ano, ne. Je to o názvu sloví. Je to o tom, že, jak jsem vám říkal na začátku, vyšly desítky. Takhle si na počítač nainstalujete, máte
To je ta zásadní změna, která tam je. Pár těch otázek, které se objevují, na které se velmi těžko odpovídá. Proč na Slovensku se dává Surface a proč někdo se dá Cortana? Je to stejné jako v Čechách, je to stejné jako v Rusku, je to stejné jako ve většině zemí východní Evropy. Jsme prostě malý trh. Jsme malý trh na to, aby v rámci Surfaceu se tady začal prodávat oficiálně podporovat společnost. To je ale pozitivní. V tuto chvíli asi Polsko je jediné, které má roli Surfaceu oficiálně od Microsoftu vlastně podporováno, má na to veškeré věci. Pokud někdo další, já jsem považuji se rozšířený, tak tím, jak teďka z pohledu Microsoftu Česko a Slovensko je jakoby jedna velká region, máme daleko větší šanci dostat ten Surface do Čech a Slovensko. To znamená, já osobně než to tak bude. To nebude dlouho trvat. Ale samozřejmě oficiálně nevíme, ale tím, jak jsme se jakoby regionálně to bude šance daleko větší. Takže já věřím tomu, že to bude důležité. Druhá věc, Cortana, tam, že to trošičku složitější, vemte si, že slovenský, český milion, jako ta zatím, a to fungovalo, je relativně jednoduchý. To si myslím, ve vývodu je, všechno tam bude, ale je to potřeba dávat ty služby. Jestli víte, tak prohlížeč, který my, Search Engine, na to, co my používáme, ten dodává také my, který prostě v Čechách a na Slovensku není plně integrován. Znamená, dokud nebude plně integrován Cortana, velmi těžko to nebude. Na druhou stranu s tím, jak Microsoft přece jenom se směřuje daleko víc do toho cloudu, investuje do těch umělé inteligence, do toho webu, do těch asi opravdu cloudových služeb. Já věřím tomu, že taky velmi brzo se nám z tohoto regionu podaří i Cortanu dostat. Proč jsme mohli plnohodnotně ty zařízení a všechno to, co bylo. Další otázka. Byly a šly určitě v tisku a různě a že se tím, jak Microsoft přechází na nový model, který se vám vysvětloval, tak zvýší, že se bude zastavit každý měsíc. Není to pravda, vysvětlete se na to, jaký model si vlastně získáte, tak ho máte to počítače a bude neustále updatovat. Nebude za něj muset nikdo platit, pokud ho už jednou koupí, jednou ho získá. Existuje samozřejmě možnost pro velké zákazníky, které si kupují zvaný upgrade, takže si platí jednou za rok nebo měsíčně platí tuto licenci. Jsou velké programy, které se koncový uživatelů víceméně netýkají. Takže není to pravda, nebude se muset platit na jednou z těch žádný problém. Poslední otázka. A to určitě, a co jsem zvládl kolegy v Slovensku asi nejvíc, tak určitě zprávy o tom, co všechno sbírají Windows u vás, jaká data, co všechno kam se posílá, jak to funguje. Všechno to, čemu říkáme, tak je říkám buď telemetrie. To znamená, Windows sbírá data vlastně od operačního systému, a to, jak ten operační systém funguje na tom konkrétním zařízení. To, co se odesílá, to jsou vždycky jakoby individuální části, bez žádných jakýchkoliv uživatelských dat. To znamená, aby jsme ten produkt byli schopni vylepšit, tak na jednu stranu máme Insider program, 8 milionů lidí v světě, kteří testují Windows. Ale na druhou stranu potřebujeme vědět opravdu, jak v tom reálném životě těch lidí, kteří Windows desítky mají. Tak co tam mají za problém? Kdy je nějaká aplikace? V jaké hardwareové kombinaci ten systém má blur, kde má ovladače. My jsme mohli jít s těmi výrobci těch počítačů vůbec. A oni měli, aby Windows 10, aby všechno fungovalo, jak má. Protože oni jsou ty výrobci, tak my potřebujeme mít co nejvíc těch dat v rámci těch telemetrie, aby ten systém fungoval co nejvíc. Vždycky máte možnost v rámci těch Windowsů si tu telemetrii nějakým způsobem omezit. 3 možnosti, kolik chcete, aby těch dat bylo pro Microsoft odesílalo z toho počítače.
pokud si dáte tu základní, tak opravdu se jedná pouze o ty systémové věci, že ten počítač se jakoby že má nějakou antivirovou databázi, že máte to, je prostě unikátní klíč, vždycky se má nějaký výzery, ne v tom nějakým historii. Takže pokud máte víc dotazů na tohle detailní, jste se tam dostali, rád vám to znovu vyhodím. Tak, tohle už ukazovala, že mám asi tak 2 minuty, že si máte, takže to akorát víte. Poslední věc, kterou jsem chtěl tady říct, nebo ukázat, je něco, čemu říkáme HoloLens. Kdo z vás ví, co je HoloLens? Můžete se přihlásit. To už není tolik, jako viděl 10, ale HoloLens jsou vlastně brýle, které Microsoft vyrábí, které pro virtuální nebo prostě rozšířenou realitu. Máte různé druhy virtuální reality, některá z nich, a můžete vyzkoušet vlastně tady v té herní zóně, tak máme HoloLens, tam jsou vlastně partneři, kteří fungují virtuální realitu, takovou klasickou plnou, kterou jste zavřeli. HoloLens jako výrobek od Microsoftu tím směrem té rozšířené reality. To znamená, máte brýle, dělá hologramy, vidíte přes ty brýle, ale zároveň stále vidíte ten reálný svět okolo sebe. To znamená, ty brýle se nastěnují do prostředí a vy pomocí toho, co tam máte, co potřebujete dělat, tak vidíte, dáváte si různě hologramy prostoru a tak dále. Je to těžké vysvětlit, jak to vypadá, protože já vám pustím radši video. Ale doporučuji jít a vyzkoušet si, jak to opravdu reálně vypadá. Jak to v tuto chvíli ty HoloLens jsou spíše pro velké firmy, příklad já nevím, Volvo, Boeing, třeba ve Škodovce, na design, na různé věci, opravdu, že ty vývoj jsou obrovské peníze. Ale do budoucna samozřejmě doufáme, že to bude produkt, který se třeba jako produkt sféry normální domácností, tak, aby se dalo použít třeba na ty hry a na další věci. Já vám pustím video, to bude závěr, asi konec, a podívejte se na to. Microsoft HoloLens brings holograms into your real world. Using transparent lenses, spatial sound, and an understanding of your environment, holograms look and sound like they're actually part of the world around you. That is mixed reality. In Microsoft HoloLens, holograms are viewed through the holographic frame centered in the middle of your view. This preserves your peripheral vision, so you can move freely, connect and collaborate with people around you. Holograms in mixed reality don't block out what you can see and hear. This enables you to engage with digital content and tools alongside the objects in your real world. Holograms can be worldwide in a physical location, so you can walk around, or they can travel with you. You can even hear in 3D with spatial sound. Microsoft HoloLens is the world's first fully self-contained holographic computer. With the mixed reality experience of HoloLens, you can stay in the real world and interact with real people as you simultaneously explore 3D and 3D. Určitě využijte možnost podívat se, jak to vypadá v reálu. Já bych to poděkoval za pozornost, budeme tady svoji přítomní a já předám slovo kolegovi, Honzovi Vyrošovi, který vás povede opisem. A dělali jsme to dneska uvedli trošičku jako pomocí češtiny, což se omlouváme, ale naše slovenština není na takové úrovni, aby jste se nám nesmáli, takže doufám, že projdete a dávám slovo Honzovi. Děkuju. Teraz nasleduje ďalšia prednáška, prestávka bude potom, takže prípadne vydržte ešte, bude trvať pol hodinku, potom sa to dá zvládnuť a na prestávku sa odovedzte potom bude nejakých 20 minút. Takže teraz nasleduje evolúcia Microsoft Office, tak poďme na